červená, ta je dobrá. A už to je náš známý Sandy. A už zase krvácem. Jsem si odřel holení kost. Či sval. Dobrou chuť jinak, holky. A máme tam hodně moc chlebu, takže pak... si kundit. No, máte cigarku nebo něco? Já mám tabák, to bych si musel ubalit. Máte oheň? Mám asi cigáro i. Ty máte i cigáru. To by se mohl. Když nebudeš, já nevím, tak sprostej a zlej jako minulý rok, jo. Ale tak to bylo hrozně, veď Verčo, přiznej to. Loni jsem tě tady zrasil, no, tak jsem s tebou... No já jsem tě to... Ne, to bylo předloni. To bylo předloni. Když podívej, jako tady mám jizvu, jo. Někde ještě. Ale ježiš. To bylo takovejhle šlinc. To bylo takovéhle sluneční lišej. Byla se dřená jak svý. No právě. Já jsem právě lezla nahoru a ty jsi mě takhle z té skály to sejmul, že jo? A já tě dám z té skály, tady jsem s tebou utíkal a udělal jsem s tebou takový krásný smyk. A jsem taky se dřenej neboj. No. Chceš si cigaret? Taky jsem přišla o všechny mý šperky, co jsem měla. A ty šperku, ty jo. Šperky nech. No šperky už jsou na Slovensku, jak tvrdíš, no. Šperky už jsou dávno v píči, no. To ještě to dám na YouTube, no. Tak na. Zelené. Ale tentokrát fakt jenom do neděle. Co do neděle? No, že tady asi budeme jenom do neděle, nebo já aspoň. Jo, jistě, ale musíš být trošku... No jako já už tentokrát, hele, jestli tohle dokážu, tak už dokážu všechno. Nebude. No nebude. Jak nebude, budou tady zase... Jestli máš volnou ruku, jakože máš, tak si to tady uši. Tak si to tady hoď. Jistě. Hele, já jsem tady vždycky byla do středy. Tak to zase do středy, ale Vary ho nepotkáš, vole. Nějakého tvýho Sandyho. Ne, Sandy. Já... Neříkej mi Sandy. Už pro mě nejseš Sandy. Už tak 2 roky pro mě nejseš Sandy, ale furt tak musím říkat, protože... Já nevím proč. To je prostě, já nevím, už tě takhle mám zafixovanýho. Bude tam Sandy. Ahoj. Možná jsi trošku toho mimo, no. Máš oheň. Nejsem, dost tak ne. A ten oheň slyší. Jak se taky ráda zapálila. A co to máš? To máš tu česnekovou nebo tu křenovou? Ten kozí ale byl dobrý, kozí tvarok. Ne, ale fakt, no právě, že tohle docela, nedala bych si to asi, no tady ten. Ten kozí sír byl, nebo sírek, co to bylo? Kozí tvarok. To máš jak ty nastavený, ne? Výborný. A celá drahý věc za chlebíček, to je 18 korun. Kolik za to chtěli? 18. To je dost teda. To je, no.